Jak to jako vypadáme? Proč jsme v divočině? Já mám dobré vouse. Oveska se to vypadá spíš jako kdyby ses tak dva týdny, možná i díl, tak dva roky neholil. Pojď se na sebe, ty máš nějakou pankáče. No narostly mě vlasy, dlouho jsem nebyl u holiče a kde co to máš ty? No to bylo to vlasy, to divný, ale mám to dobrý vouse, nej to hustý. Ty máš zelený vousy, jak to, že mu narostly zelený vousy, to si si barvil, nebo to máš přírodně? No to mám přírodně, mě to zase jenom zelený, mám zelený chlupy, se vyjde. Ne? Nevěřím, oni byli šedy a ty si potom se vyzvracel. tak si to zkus na to sáhnout, že to není mokrý od zlatku. Ne, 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 klídek. Já si sáhnu, můžu. Jo, klidně, ty to máš zase od bobku. Ne, já jsem si dva dny neholil vousy. Horníko, máš docela dobrý vousy, ty jo. Jako být v divočině hrozný, jsme všichni chlupatí a... Fuj, smradlavý! Co? Čukni si k ohoj, sobě. ty se ty smrdíš. E, jako, oveska si fakt hodně smrdíš, jak se neumýval. To tady není voda. Když je voda tady, tady je voda. Můžeš se jít umýt sem, je sice se studená, není to žádná sprcha, ale je to normální voda. No a tady se neumiju celý, maximálně tak nohy. Kde se pořádně umí smradlochu. Jako ta voda je taková zbralová taky docela. A říká ten, co má pozvracené vousy. No to pozvracení nemám, dívej se, asi ho to, to bude zelený. Jako jo, pořád mu to zůstalo zelený, oveska si možná to fakt není od zvratku a rostou mu zelený vousy, ale je to divný. A nebo je to už prostě tak zařité do toho, že už to nejde smít. Okay pojď sem ještě jednou se umíte vousy. Každopádně všem asi to tady kouká horinkové. Všem oca, za to musí být fake. Fuj. Popoja. kde Kdy ty jsi do toho vyzvracel? No, ne, to popoja. Fuj, to je nechutný. Každopádně honku ty hrozně smrdíš a ty jde taky a smrdí mi já, čuhnete ke mně někdo. Uh, Fuj, ty smrdíš. Uh, uh, no, no, tak jako já taky smrdím, a když jste v divočině, tak prostě lidi smrdíte, prostě přirozený smrdě, když jste v divočině. Ne, uh kdyby si držel hygienu, tak nebudeš smrdět nikdy. Chápeš, že v divočině lidi hygienu nedodržou, tady prostě musíš přežít. A tady máme nějakou česku, co v ně vůbec za věci? Co já vím? Tady jsou hlavně i diamanty. Jo, to je docela hustý, koukněte, tady jsou nějaký kosti. A pak tady máme nějakou lepku a maso, grilovaný masičkom mňam al, a, pak je tady ještě laso, můžeme se někoho ochočit. A, a horníku! že sundej si to, to vypadá fakt trapně, nebo spíš divně. Koukejte mi vocas. Fakt je to vocas, není to něco, co vylízá na záchodě? Ne, to je moc To by tak nestalo, kdyby to byl jako bobák. Jako sahám, na to je to docela takový lepivý Horníku. Proč jsem si to toho nemil? Já jsem nevěděl, že máš hlavně ocas. Jako ty jsi fakt hodně velký divočák, když máš dokonce i ocas. Já mám rám teďka nějaký starý děda. Ne, to je máma, říkal že jsem divočák. A, moje máma, proč by ti to jako říkal moje máma? No to se jí zeptal. A Ch ch chápete, jak to myslel? No ty si kyďáku, kido z divočákos. Přesně tak, divočákos by tláka. Jo. Každopádně já vidím, že tady okolo nás jsou nějaký další ostrovy. A hlavní pravidlo toho přežití v divočině je natěžit si dřevo. Věděli jste to? To jsem nevěděl. Je, je, to tak ne? Nebo já jsem nikdy v divočině nebyl, jako já občas jdu třeba jenom jednou za týden, ale viděl jsem nějaký videa na YouTube, proč mě mlátíš horníku? No, chci těžit své dřevo, to je moje dřevo. tady je jenom jeden strom, jako musíme se podělit. Ten strom je jenom můj. Ne, není je všech náš, protože jsi v divočině a v divočině nic jako moje a tvoje neexistuje, je naše. Co děláš? ty jsi mě zhodil! To máš za to. A můj bože, horníku. Co jste udělali? Horník shodil důlo důl přišel jsem všechny věci. To a co změl u sebe? No měl jsem tu lepku, měl jsem to dřevo, teď tu lepku nemám, no to je jedno, hodně tě fakt zvaj. Možná bychom ho měli vyloučit z našeho ostrova. O já breču, já jsem bouchal. Co děláš? Nech toho, já nebrečím, jako v divočině musíš přežít a bojovat o přežití, než budeš plakat. No tak to teďka děláš přesně ty. Nech to! A, uklidni se. Já do dřevěný krumpáč, nebo mám udělat já? jako možná bych ten krumpáč udělal, každopádně pojď se podívat tady okolo. Tady jsou nějaký ostrovy a přijde mi, že na těch ostrovech někdo je, tam jsou jako by nějaký klec a v nich je někdo zavřený, vidíte to? Lukáš, kde si, co myslíš? No tady na každém tom ostrově je nějaká klec a přijde že tam někdo zavřený. Tak sám jsou nějaký tygři, no. Můžu se taky podívat? To mám na pozorování my, tak to nezní. Mě tady ani není a dívám se, že to máš sebou, protože se radši nevzal něco jiného důležitý na přežití. Nepotřebujeme, jste jenom tohle. Hej, počkejte, mě přijde, že tam jsou nějaký děti uvězněný. V každé té kleci je nějaký dítě. To je nějaký jídlo, že tam je spíš. Ne, to je nějaký dítě, oni to hlídají ty divoký zvířat a ještě je tam česká z nějakou věcí. Na jaký ostrov chcete jít? jako první, přesou tam vždycky nějaký nebezpečný zvířat tady je taky nějaký dítě, pojďte se podívat. Každý z nás si může jedno vzít. Já chci všechny děti. No tak samozřejmě jedno, jsem Tak můžeš dát jedno horníkovi. Můj bože, tady je strašně moc věcí. Co tady jako je o veskase? Tohle je to, to je blok syrového železa. A jo, to je ten iron block. Paráda, tak natěžto železo a já bych pak natěžil dřevo a vydal bych se asi prvně na ten ostrov s tím klokanem, protože klokani jsou nejlehčí na zabití. Já vám udělám dřevěný meče. Ty jsi takový klukánek. Jako Jakože vysoko skáču, to johorníku, to máš pravdu. A radši si na to, tak nevidím ten tvůj hnusný obličej. Hnusnej? Neurážej mě, tady máš meč na. Dík, teď už aspoň zabít. Mohli jsme udělat kamenný meč, to by bylo asi lepší. No hlavně je tu někde uhlí. To nevím, můžeme to jako vypálit dřevem, nic jenom mě nenapadá. Ale hlavně si musíme nechat dřevo na to, bychom se tam mohli vystavit. Ne, tu je. Paráda, tak jo, tak uh, já udělám asi. Dáte mi někdo sekerku? No, není potřeba, na co chceš? Za dva diamanty. No, abych natěžil dřevo, mohli jsme se jít podívat na ten ostrov, kde je první dítě a osvobodit ho. On ho tam uvěznil někdo, jako nějaký klokaní divoký ho uvěznili. No, tak tu máš bedně, když tak. Paráda, já si pak vezmu, teď natěžím nějaký dřevo, tak tady je kámen že si můžu udělat rovnou sekirku, to bude hodně dřeva. Já nemám jak o to dostat, mě někdo. Protože tady je tolik železo, dneska si děláš si strándu, my jako to v teď většině docela hodně zvládáme. Kde tě vezmu? A já jsem ženo nevytěžil, protože tady je železo, to je to normální. A tady ještě ten blok. Dělánko. Kde co děláš, tam je málo diamantů. No, se to zahazlo, abych měl já diamante. Uh, to, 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 podle mě nebo ani potřeba. No nic asi natěžím takhle tohleto dřeva, vydal bych se rovnou na ten ostrov. Moc bych nestrácel čas, jako to dítě může že zabít ten klokám. Já tam jdu už. Máš bloky horníka, já ti dám, počkej, na tady máš. Já se jak divek to on neměl. A co? A oh, můj bože, on spadl, to je takovej noob, to je takovej noob. Ach jo, co to je? Já už se stavím, já už se stavím těm klokanům, tak připravte si zbraně a pojďte. Oveska se tady máš meš, když tak. Já mám železný. Tak ten je o dost lepší. Jako ti klokani můžou být nebezpeční. Já jsem viděl videa, že ti klokani dokážou boxovat, že oni prostě umí, nevím, jestli to pravda, ale viděl jsem takový videa. To je hloupost. Oni se postaví na ty zadní. Proč netěžáme ty si to úplně zbytečné, kde? to zbytečný, to je užitečný blok. A co s tím jako budeš dělat? No, nejde to udělat, almo. Mm, to možná, možná jo, můžeš to zkusit, ale nevím. No to zkusím. Jo, ve, tak jde teďka hloupej. Ovečka si měl by se omluvit. Cože jsi to udělal? Jsi kalhoty, já jsem ful. On s tou udělal armor. A jo, on mi hlavně zastavil. Co děláš, horníku? No, já jsem zastavil, aby tady mohl A proč jako nechceš, aby jsem šel, nám musí pomoct, já mu vrátím ty spyglassy, ty mě zabili, nebo nechám tady. No tak to nech tady radši. Horníku, koukej, tam je fakt nějaký dítě, vidíš ho? Ká, já se podív, to je nějaký divný dítě, ale to je nějaký, nějaký domorodec. No právě nějaký domorodec z divočiny, oveska si vem si zbraň a po toku. No tak počkej, přestavím. se jdeš taky? Já teďka si udělám ven, kamelejmen let, dám vypalovat ajlony a dlu. Počka, pošel svoj tajnou zbraň. Fuj, co děláš ten nechutný? Do utoku, do útoku! Au, au, oni jsou silní, pomoc! Já jdu jsem zhodil, ještě tady je prostě moc. Musíme je zabít černé, musíme zabít do klokanů, do klokanů! Ono je strašně moc po mně. Mě zabije. Já tě zachráním, ne, oni zabili horníka. Oveška si utíkej, utíkej! Au. Jako jí tak moc, o, ubírají hodně, ubírají hodně. Vylez na strom, tam seš bezpečně, můžeš se dohýlovat. Ne, oni taky umíla z Děláš ze mě stranu, neumí, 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 dobrý, dobrý, vylez na strom, tam jsi bezpečí. Já jdu tady dolů, jestli vytěžím a udělám si to, box. Proč tady dělat ty schody já to a tam na viskoce. No, tě vezmu, kýde. Pojďte do útoku, kuchydy, tak pojď máš full armor, hodinku běž ho vzít. No co, když my jsme tady, my bojujeme? Nemám s tou full armor úplně jako, tady je to hodně opa. Matíme ze spodu. Nebylo půl slidiska, nubové. bové. zabít, umřete klokaně, divočí klokaně, pak si můžeme ugrilovat klokani, maso to mě zajímá, jak bude chutnat. A nebo to dítě. Tady měl to děcko v tom, v tom vaku. A cože, klokaň maso? Nemáte nějaký jízda, no má hlavně málo HP, -tek. Já mám. Dejte mu někdo. Já taky mám když a tady. Kouněte koukněte se, co je v té čisté za věci. Cože? Tady jsou nějaký speciální tlustý meče pro každého jeden, vemte si. Oni jsou stejně dobré jako železné meče, ale jsou to, oni jsou pomalejší. Ukáže to zkusím. Au. A koukněte tady první dítě, kdo z vás je chcete vzít. Já jsem nemusel dostat, já nemám slabě, jsem si udělal málo. kde, kde se, že já tě vezmu? To je hnusné děcko. To je celkem pěkný. to je pekný, nějaký ajlo, Takže chceš si toho dítě nechat ty horníku, nebo ty ho chceš kde? No, já žádný děcko nechci tohle nějaký vyhubit divně. Počkej, já se ho ochočím, já to zkusím, si bude chtít mě, jo. Tak tohle dítě bude ta tvoje horníko. počkej, on pojď už za mnou. Jako tohle dítě může být klidně tvoje a já bych šel teď zpátky na další ostrov. <hoh> Tady ještě jeden klokán, obři! A Omři, tak je po něm paráda. A si to železo, jestli chcete. Ten ametist nechci, je podle mě zbytečný. Ale železo. A nemáte nějaký jídlo, já si tady jsem to železo. Jako jídlo, já ti dám kidek, kde seš, tady máš. To jsem železo, kde se jste. Tam bylo strašně moc tam a se tady ještě když tak další železo, kde, tak já ti ho vytěžím, tady jsou dva bloky. Já nepotřebu, ale ty nubové to nemá žádné almo. A jim pomáhat nebudu, ale. Horníku poslouchá to dítě? Jo, děl, chodí za mnou. Počkej, můžu vlačit, ale nebo sedne, tak.

sední. Paráda, tak ty už máš jedno dítě, tak tohle dítě horníka. Každopádně mi přišlo, že na každém tom ostrově bylo jedno, takže další dítě bude asi moje nebo tvoje oveska, asi nebo kidovo. A nebo moje ještě. Jako můžeš mít dvojčata horníku klidně, jestli jsi na to připravený. Tak s kidem můžeme mít dvojčata. E, e kide, ty chceš mít dítě s horníkem? Jo, to je jedno, já jsem takový sklomný. Fajn, tak pojďte zpátky, já vám jdu ugrilovat klokání maso, to jste ještě podle mě neměli. Tak ale tady jsou čtyři ostrovy, my jsme jenom tři. E, ne, jsme čtyři oveska A je no nic, zabrž to železo, co tady je a přepeď, proč plkáš to maso? No, no, uděláme si hostinu, klokání, klokání stejky, to ještě nebylo nikdy, ne? Kde kolik armoru ti dává ten ametistový chestplate? chestplate, armoru, uh, chest. Plate? Mm, chest, plate, almavu, oh, chest. Šest, to je tak stejné, že jak železo, tak já si udělám taky ametist, budeme spolu to vypadat úplně stejně. Horníku, měl bys to dítě asi nechat tady, protože až půjdeme na ten další ostrov, tak to tam bude docela nebezpečné, až se mu něco nestane. On nepomůže nám, um, umí bojovat, se ani podívej. Radši nevím, nechci, aby se mu něco stalo, ale klidně ho tady můžeme. Nechat. Tady na tom ostrově jsou gorily. Oveska si máš ty spaj já jsem ti to házel. No a proč by to dáváš zpátky? Pozor, to horní nezaberala. ale. dej mi ty spaj Já to mám, no, vem si to, to je k ničemu. Já si chci podívat, co je na tomhle ostrově za monstra. Jo, tam jsou gorily. Tak si můžeme vybrat, buď to pojeme na gorily, na medvědy, ty jsou asi nejtěžší, anebo na tygry, tak asi bych šel jako další na gorily, ne? Mm, tak asi můžeme, doufám, že nás A víš, co je taková gorila, tak to je máma. <laughs> ne, to nebylo dobrý. Horníku, tady tady máš tady máš taky steak, kde a tady máš ty oveská se klokaní steak, klokaní steak, klokaní steak, steak. OK, ale já zrovna nemám hlad, já mám ty, já mám ty juicy meat. Jako jo, ale klokaní steak je delikaté, se to se jenom v Austrálii. To je hnusný. Tady Ten má máte tak někdo železný, že já se budu dělat uh, diamantový. OK, to je docela zajímavý. Tak já natěžím tady tohle, paráda, ještě tady tohle a myslím, že vám dost bloku na to, aby jsme mohli jít dál, tak pojďte zabít ty gorily. Takže když tady je 20 železa. Já si možná udělám ještě helmu. Jo, helma by se mohla hodit, tak jdeme na ty gorile. už se tam stavím. Připravte si zbraně, Hodinku připrav si zbraň. Já mám zbraň tu, tu z toho ostrova, ten to nejlepší. Jako ten dřevěný tlustej meč? Jo, ten když je tlustej, jak má lepší ten damage. Jako to je pravda, No je fakt dobrý. No, to má to díl s ním machnout. Tak to nevadí, já jsem nejlepší máchač na světě. A, ty jsi nejlepší máchač, co to znamená? Já nevím, ale znamená to určitě co dobrý, tam jdu. o oh, můj bože, to bylo nebezpečný horníku, docela riskuješ. Já jdu zabít. Tak zabij ty gorily, do nich, do nich, dej jim co proto. Au, au, no pa mně. To je po blázen, pomož mi. Ovečka si doboje. boje! ale mám armor. Ty máš diamantový mež, já si sranu, kde jsou vzal, umřete gorily. Mě zabili. Jsem ti říkal, že jsem ho Horníku, ty si ty jsi takovej noob. Já za to nemůžu, oni jsou silný. Tak jsou to gorily, no, co bys čekal? On jak hrozně funí. Ty gorily? Jo. No oni funí jak tvoje máma, kde? <laughs> <laughs> Moje máma nefuní, co mě to je, mě skoro On je tak tlustá, když jde, tak funí, protože se nemůže unést. Tak to bylo hnusný už. Co? To nebylo hnusný? Já, já spadl dolů, pamá. Vlastně jako na vlastní mám odezvat tvoje smou. A oh, kde nech mě být? O oh, můj bože, já jsem spadl dolů. No nic, jdu vám pomoct, du vám pomoct do boje. Uh, kde jsou ty gorily? Já jsem na dvojí slaně. Já už běžím. Uh, vy jste pořád nezabili o veskase. jsou strašně silné, jsem se si musel zakopat. Uh, no nic také zabiju, já vám, já vám, ukážu, jak se to dělá. Pojďte gorily. Bom, jedna dole. Další. O oh, můj bože, mě jdou dozad, mě jdou dozad. Utíkám, utíkám pryč. Uh, uh. Kde zachrání kyňásku? Já jsem jim dal hit a teďka jdu zabít na mrtvá. Jedna za mnou, jedna za mnou. Mám vám pomoct. Jako můžeš ho vezkat, jestli se ti chce. O oh, můj bože, půl srdíčka. Umři, gorilo! Ne! Tak já zabiju tady tuhle, televenku. venku. Ty gorily jsou fakt nepříjemné. Oni jdou na tvé dítě horníko, já zkusím zabít rychle, než se k němu dostanou. Padej dolů, tak jsou mrtví obě. To si až srandu děj, co jsem našel, to je skibiry, tohle. Jak to, že jsi našel záchod v džungli? No, on, on strašně bere damage, dívej, jak, jak zabil zabiju, a dívej, a dvě rány, a dívej, je mrtvá. Co, cože Skibidi Toilet, jak mohl znajít Skibidi Toilet z džungli, hodníku to je fakt divný. Já nevím, a prostě tam byl. Skibidi Toilet, Skibidi, Skibidi Toilet. To je ještě jedna. Kdy umíš dobře zpívat? To má písnička, poznali jste to? Kdy chceš Skibidi Toilet, ať ho dám. No. Ano, od něj dobře, jako má damage? Má velké damage. Tvě, jo. Wow, koukněte tady pistola na boje. Ano, jedna. Jo, takže já budu střílet a koukněte se, co je tady, tady další dítě. Kde? No, tady uvnitř. Kdo chcete? To je hnusný, to se mi nelíbí. To není holka. Tak tohle dítě si beru já, budeš moje děťátko jasný? Uh, pe, pe, uh. Horníko, co děláš, já se odvedu domů, jsi nechutnej. Spíš to dítě nechutný, se podívej, co má za kaloty. Neuražíme dítě. <laughs> podívej se na něj. Ty máš boty, natiš si ametisty. Au. Tak já hodu odvez zpátky. No tak, pojď si jdeme domů. Koukněte se, on běží za mnou, vidí, tak mě poslouchá. To je nějaký rychlej. To se aby abych tě neposlouchal, kdybych to viděl. Kdy ty nejsiš moje dítě, takže mi to jedno. No a kdybych byl, takhle asi utíkám od tebe než s tebou. Buď ticho. No ticho. Ale hyperaktivní, on nějak svítil. Tak a necháme ho tady. A pak ty máme ještě další dva ostrovice na tomhle, tam jsou medvědi. A na tom dalším jsou tygři. U těch medvědů to je trošku jako, že je tam holka. Co? No, přijde mi, že je tam holka. Oni tam to, pojďme to, pojďme to, oni tam stojí. No, přijde mi, že je tam holka, já bych se tam radši zastavil. Uh, tak asi můžeme začít, já teda ještě nevidím, protože je tam stojí nějaký medvěd hnedka u toho. Jestli to bude holka, tak chceš ty oveska? si nebo si můžu vzít já. Já. Fajn, tak pojďte natěžit nějaký dřevo, se tam můžeme vystavět. No, tak je nějaké v bedně, stoprocentně. Já ti pomůžu. Jo, tady 13, to by mohlo stačit. Tak jo, jdeme tam. Každopádně na ty medvědy budu asi používat tu pistoli, protože oni budou hrozně silní. No, ale my si uděláme stejky. Medvědí stejky? No. Myslíš, že se jí medvědí maso jde. Jasně, že se jí medvědí maso a to sním k snídani. Fajn, tak si dáme medvědí stejky, už se těším, pojďte. Tak, už tam budem, už tam budem, už tam budem a jedu zastřelit. Bo, medvědí masíčko! skoč tam, na co se bojíš? Počkej, jsou nějací silní. Já mám jen mal. Jak jako my, co to povídáš, kde? Dívaj se, nejen. Jako jsou fakt hodně silný, jdete na ně na blízko. Au, oni berou polovinu životu na jeden hit. O oh, můj bože. O oh, ne, on mi mám zhodil. Tak to se asi dám ten ametistový, ale ten je silnější. On jsou strašně silný. Do nich, do nich, do nich, střílejte. Tak Au. vy to by žádný dobrý armo, ale ten ametistový, ten je dobrý. Umři, medvěde. O, oh, on běží po mně, on běží po mně, umři. Počkej, proč se dohýlovat, se. Poslední dva asi. Já mám jenom medvědí vlasy, nežádný žádný stejky, kolik berou. Jako on bere docela fakt hodně, on je hrozně silný. Oby mě rukou za byl. Tak. Tak, dobrý, ne. Ještě tady ten, tady ten medvěd. Horinku, to je To je fajn. co udělali. jsi zabít. Tady je fakt nějaká holka, koukej. Kaž, no, tak to ta je moje. A tady jsou nějaký speciální džunglový TNT, co to jako dělám, mám to zkusit odpálit. Ta, ta. Tak je odpalu to, pozor, pozor, kryjte se, kryjte se! Jo, co jsi TNT! Co si udělal? Odpálu džunglový TNT, pozor, se něco nestane tvým dítěti! Ho, co se děje? Co to je? On to u vytvoří obrovskou džungle. Vůbec nevím, co jsme právě udělali. O oh, můj bože, to byl masivní výbuch. Tady jsou všude stromy, tady jsou všude stromy! Uhu! Co to je? To je džungla úplně nová. To je co jsi to udělal, bouháne. Já za to nemůžu, prostě se všechno proměnilo v džungli, tak se odveď to dítě o veskase. Tak jo, beru ho. Ty, jak to dítě vůbec pojmenuješ? A Mia. Mias. Mias. Jo, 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 to nemá nic spojeného s Miou. Mia takhle vůbec nevypadá. Boucha, ty jsi to úplně podívej se na to. Na se cesty, teď to musím stavět znova. Jak to bylo hrát moje děcko? No, jako možná bychom tím dětem měli postavit nějaký barák, aby jako nemuseli bydlet na ostrově. Ale ještě se podívat na ten poslední, já zase padám. Jestli tam vůbec někdo zůstal po těch stromech. No, jako doufám, že jo, no, a budu zase mrtvej. To jsou bez všude ty stromy, co jste udělali? Za to, že bouchal. Ne, horník říká, že to mám odpálit. Co je na tom posledním ostrově vůbec, já tam nevidím. No, tady nejsou na se tady není nic. podle mě jsou pod stromama. Mám problém. Jaký? To, dítě mi spadlo. Cože? to mi spadlo. Oveska si to by to dítě spadlo dolů, děláš si strandu. No, ne, tam je úplně vzadu, aha. Tady je holníková Jo, Oh yeah. A, tady je fakt hodně dětí, ale ještě nám chybí jedno. To je tam na tom ostrově, tak pojďte, tam jsou tygři, připravte si zbraně. Jaký zbraně mám jenom ten meč? No třeba meč, jako tygři jsou taky docela silní. A tygři jsou slabí. Jako to nevím, horníku, tygři jsou jako asi slabší než medvědi, ale silnější než třeba nějaký jiný monstra. Kdo ví? Tak stavě, dělej, dělej, dělaj! Já stavím, stavím. stavím, Já jsem zkoušel tu zbraň. Co děláš, proč stavíš tam? No to je taková finta, víš, to musíš takhle, aby děti tygři necítili. To je docela chytrý. Tvoje už po ní stady má trošku, víš co, ono to je potom lehčí. Nemám moc nábojů, on spadl ten nubák. On spadl jen tak samo třeba, o můj bože, já taky. On spadl, veska sachy, no to trouba. Ty spadl z na rovině. Plot to nestaví za lovně. Do útoku, do útoku. Já jdu pamat, bacha. Au, já se nemůžu hýbat, já se nemůžu dý, hýbat, oni umí nějak prostě toho člověka zamrazit. On mě chyto nějak, pamat. Máte no, se chodit, lavce. Co jsou hlavně někde ve stěně? Kde útoč, kde útoč, au, A oni mě koušou, ajo. mě koušou. My jsou strašně silní, au. Wow, wow, wow. No, já nemám bloky, já se musím dostavit, poskajte. Mně došly náboje, ty tygři jsou fakt silní. No nic, já se dostavím do boxu. A já do útoku. Umřete, tygři, umřete! Oni dají efekt, že se nemůžeš hýbat, no, že se jsi Ahoj, Tak, tenhle je dole, A tenhle je taky mrtvej, zachráním tě oveska, si neboj. On to vlastně milý kocitky. Já jsem se zastavil, pozor. Ještě žije tady tenhle, tady jsou dva. O můj bože, o můj bože, tohle, ne, tohle není dobrý, tohle není dobrý. Útočte, útočte, útočte! Nezabíj. Taj, když to takový kotičky. Co se to děje, ona mi přitahuje nějak ta kočka. No, jako ti ty mají nějaký divný schopnosti, já to vůbec nechápu. No, třeba pečka, musím se dohilovat. Kde jsou další? Kde jsou další? Tady, tady vzadu, pojďte do něj. Ta bílá kočka leží na tom týpkovi, to je asi prezident. No, to bílá kočko nezabijte, to je unikát. Dívej se. Tak si to bílo tygra necháme, si na nás nebude útočit. A tohle nějaký další dítě, kdo chcete? Ty nějaký do Morodec, koukej, ty nějaký to nějaký domorodec, koukejte, nějaký divokej. To nějak hnusně. To by se nelíbí. No, je, tak já už mám hlavně dítě, horník musí ná. Baca, baca. Já na. Já dítě. Tady jsou stejky, já to dám tady, no, to má na hlavě, dej si stejky kočičko, tak chceš toho dítě ty kide? No, já se ho vezmu, bude ho jak ty. Uh, Jaký já, když nejpá vůbec jak já? To jste tlosti. tlustý. Uh, nech toho kide, každopádně teď už máme každý své dítě. A napadlo mě, že bychom mu mohli postavit nějaký barák, jako by tady na tom prostředním ostrově, protože ty děti nemají kde bydlet, máme bydlet společně. Nějaký speciální džunglový dům na stromě. Na stromě, já jsem zrovna chtěl to celé tady vypálit. No právě, bych to vypálil, ale tam bych udělal ten barák. No, tak bereme Flint Jo, jdeme stavět. Tak jo, asi jsme nějaký flint a vypálím to, nebo to můžeme odpálit TNT, ne? No, buď to můžeme odpálit TNT, nebo to necháme celé zapálit a potom prostě doprostřed uděláme, kdyby ten velký džunglový strom, to dvakrát dva. Ty jsou moje děti, ty je moje dítě, byste jste odpalovali. Jo, mu se nic nestane, to jsou odolní děti hodníků v klidu. No, to si já, však, já to dělat. Oni jsou domorodé přece. Oni jsou zvyklí na bombardování v džungli v klidu. Proč je možná tady házej dynamit radši. Jo, to je pravda, to je lepší. Tak pojď to celý odpálit, předěláme to. Jo, jsem na ten dynamit, ten je úplně účinný. Tak, naházím ho tady všude na všechny stromy a doprostřed dáme ten džunglový strom a tam uděláme barák. Tak, to je mnohem lepší demolice. Srovnáme to celý se zemí. Bom, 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 bom. A no, já se tady ještě podívám, co tady máme různé za diamanty, protože tady byly i levitující ostrovy dynamity. Tak, a máme to, paráda. Tady někde uděláme ten barák. A jak se dívejte, já to zkusím najít. Co jako budeš hledat? Tady tenhle možná zkusím jenom, jo. No, co děláš? Jo, divé, ono to zarovná. Co to je hustý? Tak to celý zarovnej a pozor na ty děti, jo. Jasný, tak je to zarovnané takové. Ještě tady bych to zarovnal, ne? No ale ještě hlavně plánu na to hodit. A uh, dívej se, co my ještě tady hodili tady tohle? O oh, ne, ono to tady kdyby zničí tu kuličku, tak to ne. tady mají dítě, co děláš? Mě to dítě vlastně někam spadlo. Není tady kdy na tom ostrově? Ne, já jsem, já jsem odhadně a on tady není. No ty děti pak najdeme, to je jedno. Hlavně, že tady musíme postavit ten barák teď. Tak já bych udělal, že sem dáme trávu. Někam doprostřed a tam zasadíme ten džunglový strom. Tak jo. Já bych jich možná udělal víc, že to bude jakoby podpory, že ty džunglový stromy to budou držet, ten barák. A v každém rohu bude jeden. To se potom nějak... Oh. Nechceme náhodou udělat tady tohle. Oveska to nejpá dobře, to vůbec nejpá jako v divočině. Ale to je ta vlna, divočina. E, právě, že vlna není divočinská. No, vlna je věc na světě. Co, vlna je super. vlna je hnusná. A musím s váma si udělat bar, nebo si můžu udělat svůj. No, já bych udělal, že všichni budeme mít jeden společný, ale budeme mít rozdělený, ale budeme mít jako by všichni džunglový domy. Počet, tak tady máš čtyři stromy, nebo jak to uděláš? Jo, čtyři, čtyři. A tak počkej, tak já ještě zničím tady nad tím, aby ti to o můj bože, to nebude moc vyrostla. No, to moc nevyšlo, no nevadí, snad to nějak vyjde tady, uvidíme. Tak, já už to jdu zasadit. A dáváme tam bounil. Bo, už to roste, koukni, tak je to obří. A co když jsme ty čtyři stromy spojili a, a, a nahoře, uprostřed toho, udělali, a, a ještě tady jeden velký strom. Okay, to je ostrov. Okej, to je chytrý, tak to tak uděláme. A tady něco nahoře, co to tady, to tady bylo, to jsem si nevšiml. Já taky ne, tady udělal. Já jsem udělal dynamice kdyby s létajícím tím, ono tohle asi vzniklo. Tak to můžeme spojit nějak s tím. No, moc nevím, jak bych to využil, jak asi to spíš znič, ne? Já bych to využil, abych tam odpálil ty baláku. A Cože, TNT v baráku? No, box TNT spis. Jak to spojíme ty stromy jako žanglovým dřevem, takhle nějak? Koukej oveska se. Jo, je by takovou podestýlku. Takhle jo. A jo, jo. A hlavně potom musíme udělat ale i jeskyně a tak, víš co? Ty děti budou chtít něco jiného každé. A, ne, mají dítě bude chtít chodit po, po, stromech. No a podobně moje bude chtít radši chodit do jeskyně. A, cože, ty máš nějakého jeskyního muže? No i horníkou voleme, bude chtít chodit do jeskyně. A, horník má holku, ne? A já mám ho. Já mám kluka, ten bude chtít věskyním, beď se podívej. Horníku, děti nechtějí být věskyně, jenom horníci chtějí být věskyní, děti fakt ne. No to je hornický dítě, ty hlupáko. Ne, není to divoký dítě. No ale, Hornické dítě, i kdyby může být i divoké. Fakt? To jsem nevěděl. Ne, děti jako by co žijou takhle třeba někde v džungli, tak oni neví, co jsou to doly, protože tam netěží. A tak oni nějak musí asi na materiál, takže podle těží a sice ne v dolech třeba, ale těží a... Jenom dřevo. Mně se líbí, jak Boucha byl tu jistotu, za že tam netezí, podle mě tam těží. Ne, kdy, já to vím hodně. Máte třeba v dolech diamanty těží. V džungli. No. To je blbost, kdyby v džungli vzali diamanty. No se pod zemí, na je hloupáko. Jakože by podkopali tu džungli a tam hledali diamanty. To je hloupost, ne. Zkusíme tady tenhle sapling, asi si pamatuju, že možná tenhle byl úplně obrovský strom, ale nejsem si jistý. To jsem zvědavý, ukažové ve skase. Já to má dvojité balák dvoupatlové. Já to jdu zkusit, doufám, že to je ono. Kde tohle není ale tvůj barák, to myslel Jo, to je hodně velké, to je lepší džunglový strom. To vypadá nějaký smrk Vánočí. No, jako jo ale je velký. No to asi jo, tak jdeme teď udělat ten barak. Udělal bych tady ty stěny, normálně z džunglovýho dřeva a pak bych to udělal pro sklený, ne? A ještě tenhle, čum to na to vypadá taky dobře, aby to možná udělal na ty strany, ne? Jo, tak uděláme na každým, jako by v každém rohu jeden strom. A ten strom je malý, strašně. Teď tyhle stromy jsou právě že velké, tak je hodím na ty strany. A pak je spojíme. a jak víš, taky ten strom je velký. No to jsou hnusný stromy, které pojď se podívat. Kam, kam se on podívat? Tady. No, to takový malý ten stromy. To no právě, jak jsou malý, to je to větší strom. Ty stromy jsou hodně velký, co to povídáte. Ozka si počkej. A jaké jsou tam věci? Hej, já nevím, co děláte, musíme naše děti někde ubytat, vyřešíte nesmysly. Ne, ty jsi nesmysl, ty jsi tak narodil. Já jsem myslel, že budeme dělat barák v tom strom. Je ty máš ještě nějaké větší saplingy, to jsem nevěděl, sorry. Co? Co říkáš, že budeš dělat ještě větší strom, ne? No jo, když já to dělám takhle, to takhle přece funguje, nedivej. Ne, třikrát tři. No. To byl boss, horinku, byl bost. Ale to ti nevyrostlo to třikrát tři, protože tady máš ještě ten jeden sapling jen tak, a ten ti nevyroste vůbec, protože nad tím je zábrana. A bla, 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 Blá. Hej, nehádejte se, nehádejte se v klidu, jdeme udělat ten barák. Já bych udělal, že takhle budou stěny a pak to bude prosklený na tím, ať vidíme ven na tu krásnou přírodu. Tak jo. A nemám na to listí pleť, a tady nechoďme po listí. Jo, dej to pryč, dej to tady překáží, dej tam místo toho dřeva, tady uděláme takhle to sklo a uděláme to asi dvoupatrový nebo třípatrový. Hmm, tak jo, počkat, tam vyrostl nějaký malinký, co s tím je, vidíš to. To nějaký profesor tady dole, co to je? Jaký profesor, co to povídáš, ho, horníku, co tady dělá? Já nevím, on tady prostě takhle přišel. A můj bože, Nechci nic učit, pane profesore, odejďte, co tady chcete! Já si zabiju. Tohle jsem paták. jde s máma bydlet. Nicméně, nechcete jít nahoru, se jenom tak podívat? E, já, nebo kdo? No, všichni. E, j, já už jsem nahoře, no. To je dobře, tak nechajte teďka dolů. Proč jako chodit dolů? E, já tady dělám taky projekt dobrý. No a profesor je mrtvý. <laughs> Jak jako dělá projekt o Veskaz? No, on tady se hraje s barvičkama. Nádhera. No, co děláš, proč jsem dal všude tuhle tu vlnu, to je nechutný. Ne, to je hezký, mám přece to náš společný barák. No, fajn, tak si dole nech vlnu a nahoře žádná vlna nebude. Tak pojďte stavět všichni. Ano, dáme tady jako přes to do tohle dřevo. Klidně, může, můžeme, pak zase dáme sklo nad to. Tady vlastně ten jeho velký strom horníku, tak to je jeho půlka. No, to je, to je horníková část, jako to tady strom, co to nemůže, hloupé, že ho jsem dával vůbec. mi já to celý barák je můj. No, ne, celý barák fakt není tvůj horníku, to si to jakoby poctivě. No tak já bydlím v tom stromě. Já bych to rozdělil na jednu čtvrtinu, ne? Asi jo, moje dítě potřebuje hodně místa, protože je fakt velký. No takže já bydlím v tom stromě. všichni bydlíme ve stromě, prakticky. No já bydlím přímo ve stromě, v tom kmenu. Klidně to je docela malý, tak si tam bydlej. No, tam ten je nejlepší. Ne, ne, nejlepší to tady debidle mi já. Bla, bla, bla. Rozumím, je to jako by takhle, že tohle bude jedna, i kdyby ta boxa. Já e, jo, můžu to tak udělat, že tohle bude jedna místnost, a budou záchody. Jako je pravda, že žijeme v divočině, takže záchody asi ani nepotřebujeme, ne? Já bych to dal do vojdu, prostě. Jakže budeme kadit tady za roh. No, tak teď tady udělám jako výstup a tady budeme kadit. On to může, to docela dobrý nápadky jde. Fuj, kidok smrdí až za roh. <laughs> Když jsem to vymyslel, tak mě z těch jak mám dobrý nápady. Ne. Máš dobrý napady, ale smrdíš. Já to tu postavit tu každé bodku, ty jsi mladělchu. Tak ji uděláme tady, ne? No tady to udělám ten stup, teď pojďme na ten slom, jakoby, teď budou dveře a tady to uděláme, no. Ještě to musí být trošku díl, aby to padalo do vojdu, to co vykadíme a vyčůráme. A... Jo, prostě já to jdu naměřit, Tady, tady už by to mohl stát tady jo. A proč toho Vojdu? Ty to chceš pro sebe hodníku, No, já bych si to třeba vzal pro sebe domů. A já bych to vyhazal do koše, abych si to nenechal pro sebe nějak jako... Ale prostě abych to jenom skladoval a... No. Tak můžeme udělat takovou nádobu z iron bloků, kam se budou jakoby ty hovínka zásobovat a horník se pak vezme, když bude chtít. co to byste pro mě udělali? Já pak tenka dáme mechanismus, že to vysype jako, ale horník se může vzít Tak to je super, díky kide. Jo, můžeš to vzít horníku, jestli chceš, tak abych to udělal kide, takže tady bude jakoby díra, koukni, tak. Ten mechanismus bude fungovat takhle, že tady bude díra. Jo, koukej, já to mám fakt dobře vymýšlený, já jsem totiž studoval stavebnictví, takže vím, jak se to dělá, takovýhle vynálezy, fakt. No ne, to díla, musí být tady nahoře, aby to jako přetýkalo. Takže když tady bude tenhle jeden blok, tak to je v pohodě. Aby to přetýkat, když tady by budou dva bloky. Já vím, ale to budeme splachovat, koukej, takhle, to je ta díra, jo. A když to budeme chtít spláchnout, tak prostě jenom teď zatáhneme za tuhle páčku. A všechno se to spláchne dolů. <tík> Jo, jo, a je to. Tak to nefunguje, zase tam byl ten, to nemá být dlopo A co to má být? No, dispenza. Ok, už to jdu změnit, pozor. Tak, dáme tam dispenser a dej tam vod, Tak tady kam má, a ten hoň tady dal tu celnou vodu. Co? To byl, to jsem šel na záchod. Horníku, nakaď tam normálně. Musíte být ode mě pryč, to nejde, když jste u mě. No tak kaď, dělej. To nejde, já nemůžu na povel. My se nedíváme, dělej. Tak jo. E, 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 e. Uh, uh. Paráda, a koukni, jak se to bude teď splachovat. Tak a steče to do vojdu, vidíš, kde? Uh, co, jak do vojdu? Já jsem mi to říkám. No tohle to bude, když se to dlouho nevezmeš, ale jinak to budeš moc nic nebo co s tím chceš dělat? Jo, já to nejím, já jsem slušný, já to prodávám. Uh ty prodáváš bobky. Bez domu si to velkým. To je nechutný. Ovezka si už stavíš ty boxy. Ne, ale sleduj, takhle mi to napadlo. Je, ty, jakože to bude rozdělený žlutou, jo. Takže já si dám ne, svoji ne, barvu. Ne. No tak že tady dívej se, já mám by na své straně žlutou a ty máš mít stejný uh, stejný počet místa a tady si dáš svoji barvu. Kam si mám dát? No tady na tu druhou stranu, Díviš, vidíš to, jak je to rozdělené Nebe pomocí toho stromu. Jo, to je chytrý, že jsou tady dvojité stěny a díky tomu máme každý svoji barvu v pokoji, to je skvělý. Ano, a takhle to zase uděláme tady kdyby na jedno. Tím pádem, kdo bude bydlet tady, bude mít to dvojte. Jo, tak já se nám tu fialovou a budeme mít dveře mezi náma, nebo tam budeme chodit na návštěvy, kdykoliv budeme chtít bez dveří. No, tam prostě nebudou dveře. Proč? No, já tam nebudu, to bude chodit a ty nebudeš chodit kam jako dívej se tady, tady budou dvojte dveře. A co když třeba nebo moc usnout, můžu jít pad k tobě? Ne. E, co, proč ne? Já si zabídám modré dveře. Mm, tak se klidně sežer. A ty budeš mi třeba červené, pozor. No, ty docela dobře. Takže ty otevřeš dveře a o, z má zavřeno, tím pádem nemůžu jít k němu na návštěvu, ale kdyby mě ho otevřené, tak můžeš. A co když budeš mít zavřeno a já začnu dělat tohle? Oveska si vstávej, tuk, tuk, vstávej! Tak já přehodím dynamit přes uh, tu polovinu. No, ne, tady bude strop. Ne, tak ten dynamit to se nezničí. No, proč bys takový dělal, to není v pohodě, když kamarád chce jít s tebou ven, tak mu máš nás vždycky otevřít, ne odmítnout. A fuj, co tady je, to je nějaký hustý strom. Ne, počkej, on to odpále. Ten Co děláš, horníko? Ten strom se mi nelíbil. A, fajn, tak tady ten strom uprostřed nebude, ale už nic není, jo? Jo, možná se ještě rozmyslím tady tu hnusnou barvu fialovou, nebo co to je. Ona ale nejde vidět, ty nevidíš, protože tam z té tvé strany hnědá, jako chápu, že ti ten strom překážel, zabírá hodně místa, ale nemusel jsi být tak agresivní. Já jsem se chtěl zeptat, ale mě se nechtělo. Je, jako v klidu, horníka, vím, že máš problémy se vstekem, v klidu. Co, já nemám problémy se vstekem. Ne, ne, nemáš klídek, ne, nemáš. To no, jsem se říkal. Jo vůbec bydlí kyťáče, protože on tam má ten strom jakoby. Kyde, kde bude tvoje půlka? Já nevím, co jí stavil záchod. Můj bože, horník to staví úplně špatně. Co je tvoje půlka tím pádem, horníku? Tohle tady. No tak tím pádem tu hnědu musí mít, kdyby na tomhle dřevě. Aha, tak to jsi neřekl. A tím pádem Kidák může mít tu svoji půlku také jak chce. No já tady nechci mít ten strom. No tak ho musíš zničit, to je horníková práce. Cože? Vždyť já jsem v tom stromě, tam já během kde. To mě nezajímá, tady je moje půlka, tak se ho zmenci. <laughs> Ach, jo. Horníku mě bys kdo poslouchat, nech přijdeš od svého jediného kamaráda, co ještě máš. To je pravda, aspoň mám nějaký kamarády na rozdíl od tebe. A, oveska si, že jsme kámoši. Jo, a já tady mám terasu, ty si taky udělej. Víte, co mě napadlo? Udělat si strop z tohohle listí, nebo to hezký? A neopada náhodou, za chvilku. To nevím, tak to uděláme ze dřeva, tady z tohohle to je fakt hezký. Každý si může udělat své vlastní. Jako svůj vlastní strop, tak ho udělám ze skla. OK, tak já můžeme tam jako hodit to listí, jestli chcete. Mm, to opadáš říkal. No, ale co, když ne. A co když jo, tak mi tam pak bude pršet. No dívej se, já si udělám takhle listí, speciální. Jako barevný, jo, to je docela hezký. Je, vidíš, se to mohl taky udělat. A ty tam s tou holkou budeš bydlet, jo? Ale já tu nebudu bydlet, já potom uteču. Proč jako? Tak, protože tady byl, ten není počítač. No, Podívejte se sem dolů, tady je strašně moc mobu. Když si se můžeš dát počítač, proč to sem nedáš? A budeme být elektřinu asi? No, udělám asi generátor, který tu bude pohánět na dřevo, normálně uděláme prostě koukej, jo. Já bych sem dal ten generátor mezi naše dva baráky, třeba sem. Tady budou ty generátory, jo, ať to máme oba. A ono stačí vzít jenom furnejsku a do ní budeme furt dávat dřevo. A to dřevo bude pak generovat elektřinu, vidíš? No a tak ty výpary, kdyby musíme dát někam nahoru. Mm, to je pravda, tady to musíme vykopat, aby to dýchalo, no. Takhle, teď bude komín. Tak, já si dělám tu terasu nádhernou. Že nechci dýchat ty výpary, to by bylo fakt nechutný, ale už máme elektřinu, dneska si koukej. Super. Tak, ještě tady zaděláme a můžeme hrát hry. Ok, tak, já Mám tady terasu krásně. A už tam máte své děcko. Ne, teprve tam na až zařízený horníku. No, já jsem se tam dal teď, aby tam netrpělo s těma zombíkama dole. Jako je tam hodně zombíků, no to by mě zajímalo, kde se jako vzale. Jako je pravda, že jsme v divočině, tak jich tady je prostě hodně. Já jsem hodně otec, já on prostě v tom nenechám. No, hodně, hodnější než s na svoji holku. To je jako, jako holku, jako dceru, ne, jako, že s ní chodí, to by bylo divný. Aha. Kdyby to holka, tak jsem nikdy ale jako, z toho celá, tak to nemá vůbec slad. Jo. No ty nemáš teda svoji dceru o Tak postavil jsem jí barák, to stačí na... Jako měl by si věnovat i nějaký čas. Mm uvidím ještě. Já ji postavím asi televizi a tam bude trávit čas. Jakože se bude dívat pořád na telku, jo? Už Můj oheň. Prostě to je televize pro něj. Tak se to dělalo dřív, hlavně když třeba lidi bydleli v jeskyních, tak se místo televize dívali do ohně. No, to je lepší než televize a to je třeba mi teďka. Já jsem se nějaký ksesadlo. Počkej, ať nám nechytná ale ten, ten barák horníku. Hmm, to nechytne, zase to neboj. Oh, oh horňku, co tady děláš? Horníku, horníku, ten oheň, kde je ten oheň? Co je? Co děláš? Já nevím, jestli to v pohodě, jestli je to bezpečně, abych to možná trošku obestavil. Co, co děláš? Nech toho, horníko! Nech toho, já stejně, já si tak jenom dal horníku, oh, mi to dneska jde. Já to zabezpeču, aby se to nezačalo šířit dál, nechci riskovat, že nám ten barák chytne. Ach jo, ty tě je hnusný. Bouchle tvůj hejtlo. No, on je vždycky. Tak jako nechce, by nám to tady chytlo, takhle to je, hodinku v bezpečí. Abych nechytla tebe. Já chytnu tebe a hodím tě do vojdu? Ne, ne, prosím, ne, ne, ne. Můžu do sněka, i když není. Kdy jde za tu kouli, to je hustá. je moje koule. Já už mám kuchyň. Může si ji vzít. To je hustá koule. Co mě je moje koule? Já chci mít taky kouli. Já ja ti neberu tvé koule, kde máš tady jenom jednu kouli, ne dvě. Teď tady máš druhou. ty jednu kolu, mám na A co s tou koulí děláš? No, chci vědět, to je tajný. No, ok, no taky bych chtěl takovou koule. On je asi mačka. Ty, ty máš dobře vybavenou kuchyň o No, mám tu i běžící pás. Děláš, jako bys někdy běhal. No, uh, to je, to je důležité. Ty pojďte se podívat, jak udělal ten, ten záchod, to je hustý, on to už úplně vybavil, kde ty to máš fakt dobrý. Ty máš ten barák vždycky nejlepší. Jak jsi udělal tu kadiboudu, to je krutá. Díky, já jsem si s tím fakt dal pláce. já jsem chtěl, aby to dobře vypadalo a myslím si, že to celkem povedlo. Uh, tak já se teď vykadím. A uh, jo, to pro zajímavě, jaký Ale oveska si koukni, tedy se vykadíš sem dolů, tak to pak jde spláchnout, pojď sem. No, zrovna se mi nechce. To musíš vidět, jak jsem vymyslel to splachování, to jsem vymyslel já ten systém. A proč prostě chodíte přes můj barák? No, protože to nějak nejde, koukni, ty se vykadíš dolů, prostě tam všechno vykadíš a pak to spláchneš tady tímhle. No jo. A to jde do vojdu. A tak my si můžeme každý udělat cestu, nemusíme chodit přes horníka. A jak tam asi budeme chodit? No, sleduj takhle. Tak jo, tak to tak udělej, nebo chodit tu dma. Tak přes terasu tam můžeš chodit. Tak, já budu chodit přes postel na záchod, to je docela divný, ale nic jiného mi nezbývá. No, mohl si to udělat takhle terasu, jak já. Já si jdu nahoru odvést moje dítě, ať tady může bydlet. No, tak já už taky. Má dítě mít ten nejlepší barák ze všech. Já mm, kde jsem ho schválně nechal, ale. Jako podle mě za taky jsem otec si zasloužím like, co myslíte? Já si taky zasloužím like za to, jaký jsem otec. Se o ní úplně starám. Já jsem nejlepší otec, já jsem ho tam nenechal do, já si zasloužím like. A kde má dítě? Počkat, ty už máš u sebe horníku? Jo, a to tvoje jsem. Ne, jako že bych ho zabil, ale trošku jsem ho poškádlil. Počkat, kde je teď? No, tady dole a Nevím proč ono, ono leví to je, ty máš nějaký záhadný dítě. Horníku, kde je? Tady, jsi slepej. co jsi mu udělal? Já ty tady je tady, tady, tady se podívej. No tady je, pojď ke mně ty můj chudáčku. A moje dítě, kde jsem ho ztratil? Já taky to vlastně No tak pojď za mnou, pojď za mnou, tak pojď nahoru, pojď nahoru. O, on jde nahoru, ho tam mám dostat. Můžu dát schody, víš, on... On se neteleportuje, on je nějaký Duch? No, tak pojď, chodit takhle potom. Po dřevě. On je fakt neschopný, já mu udělám. Já mu dělám žebřík nahoru, snad to mi chodit po žebříku. Mm, to nevím, no, co jsem zkoušel. Já doufám, že to dokáže, nebo pěkně naštvaný. Synáčku, pojďme nahoru. zkus to, zkus jako. Já nevím, no. On to fakt nevyleze, dělá si ze mě stranu ten hloupej kyďák. zkus to teď ještě. Kyďáku, pojď nahoru. Leze? Neleze. O oh, můj bože, to je tak hloupý dítě. No tak pojď, pojď ty Já donutím, počkej. Dělej les nahoru. Už leze, už leze. Paráda, no konečně, tady je to fakt nebezpečné, abych se o něj bál, kdyby jako musel být tady jako venku, víš, že to není vůbec v pohodě, horníku. Tak pojď ještě kousek nahoru a pak pojď do baráku, máš tady cestu. Už tam je. A pojď ještě dovnitř. Jo, dobrý, dobrý, tam zůstaň, paráda, stůj na místě. To je hodný tam to mě neposlouchá ten můj. Neposlouchá hodně, každopádně já už vidu, mám hotové, má dítě, mám taky u sebe doma. A já, co ty kdy, ty, ty, ty už ho zavedl k sobě? He? Já nemusím také svoje dítě. takhle tak ho běž hledat a já jadu spát. Dneska jsme fakt hodně práce a půjdu se oholit. Vůbec se mi nelíbí ty vlasy a ty vouse. Tak už jsem udělal hrob. Proč by se oholil, ty Ty jsi udělal hrob svým dítěti? Jo, já nevím, kde je. O oh, můj bože, tak jdeme na Block mine. Já nemám počítač. děláš si srandu. Já půjdu s tebou, já mám pocítat. Tak jo, tak jdeme hrátky, kde oveskasy, už si telku. I když mi se vůbec nechováme jako v divočině, podle mě se měli spíš lovit, než být u počítače. No to je jedno. Já budu sedvat oheň, Oveska Co? Ty jsi mě zapal celý barák. Já sedvat oheň. O oh, můj bože, zapínej blok Mindky, děkuji. Tak tam na tebe. Tak já už to čurnově nakupuji, teda bouchaš a teďka CZ.